Aha, tak tohle je ten Scrum Master, kam to natáčí. To abych ti rozuměl na pivu, o čem mluvíš. Tak ty, já to neudržím, se pochču z tebe. Akce! Mě svědí prdel a všechno. Pojď zrál, jo. Ukaž hubu. Ukaž hubu. O to má fakt právě. Víš, že to je devatý? Není. To bylo ostro. To bylo ostro prostřece devatý. Ale to je pohled pro právě. Hele, pá, jde sám. Třikrát. 11. Vy dva máte výpověď.